Než začnu proskoumávat, tak si ještě spápnu tady tu předposlední jídlo. Tam je voda, tam nepůjdu. Tady stejně už se sem v životě nevrátím. Počkat, ale tam jsem někde měl... Ne. Tady jsem měl někde železo, tady jsem ho někde viděl cestou. Tady. Že jsem byl zaměstnán starostma o přežití, tak jsem ho nebral. No, asi se podívám, jestli jsem dál. Jenom tak. Miu. Ještě. No, škoda. Takže tohle bych měl prolezlý. Tady bych se taky mohl podívat. Aha, železo. A druhý. A třetí. A čtvrtý a pátý. A šestý. A sedmý. A osmý. A devátý. No. Tamhle je creeper. Tady jsou zase doly. To je radši sem. Železo. To je rozsáhlý. Tady schovaný. Někdo chrochtá za zdí a neodváží se jít na mě. Osvětlím, že jsem tady byl. V životě nemůžu celý projít nikdy. Tamhle jsem byl. Jo, jsem nechtěl jít do té vody, což bylo tady. Mhm. Creepřisko. Postavit tuhle kostku tady takhle, abych nemohl skočit. Půjdu zpátky. Tady si sežeru tohle železo. Podívám se, co je tam dál. Ještě pár diamantů by se mi mohlo tady nadělit. Nevede to někam? Nevede. A. Vede to někam dolů. Skočím teda. Nic, co? Bedna? Vidím bednu. Co to je? Já se tam musím prokopat nějak. Už po mně jde. Už po mně jde. Já po tobě jdu taky. Fuj, tebe jsem nechtěl. Kostě. Jsi zomba. To jsi nebyl ty. No, dobře. Tam je železo, tady je železo. To vypadá jako hlava kosti. Tak dvě železa jenom. Co je zase tohle? Klid bude. Jsi pavouk. Tady jsem ještě někde viděl železo. To tudy nevyskočím. Je to sakra bylo. Tady.
zase padají pavouci. Tam bude někde. Tam nejdu. Tam nejdu. Nejdu. A jdu. To je spletitý tohleto. Láva, voda, všechno. Se mohl někde ucpat tamhle. No, to je daleko. No, to se mi spláchlo. Tak, už jsem zase tady. Jaká je to výška? No hele, tady by mohly být už diamanty. Mně zase došlo něco z té schovám takhle do výklenku. Takže takhle, takhle všechno, co jde. No, zase na chvíli to vydrží. Železo. To si musím vzít. Tady pracně nakopu, ještě bych to tady nechal. To se mi zdálo, že je tam železo. Tak diamanty, jevte se. Oni se nejevěj. Tamhle železo. Asi nemá smysl se tam brodit. Ne. Nechci do té lávy. Vůbec ne. To by nebylo dobrý. Takovýho železa bych ztratil. Ohoho. To by bylo přímo zlý. A tam taky nic nebude. Jo. To je jasný. Jo. Tak se tam ještě podívám. No, jako bych to neříkal. Tady zdržujou. Takže teďka... Tohle nikam nevede. Ne. Buď půjdu tam, anebo půjdu jinam. Takže já půjdu tam. Jenže tady končí doly. A hele. Ale začíná tady železo. Ještě něco? Ne. Tak ale... Je tma furt. Taky nějaký železo. A ne jedno. Nejdu, to vypadá stejně, že to bude slepý. A tamhle bych mohl spadnout. Jo. Tak, tady jsem ještě nebyl. To se pozná jednak podle toho, že tam nejsou louče a hlavně taky podle toho, že je tam železo. Takže 20 tady těch hovadin zahodím. Tam chtějí schodit do té lávy, já to vím. Jsem tady ještě na té správné úrovni. 11, tak to jo. A hele! A oni chtěli, abych to přehlídl. No tak to jste se spletli teda. A sakra, je pod tím láva. To mi přesně spadlo do lávy. Musím to nějak podezdít. Tak. Můžu bezpečně vykopat. No, ono jich tady je víc, takže už minimálně 3. Jo, není pod tím láva. No, tak se mi to líbí. Kolik už jich celkem mám? 8. To není moc teda. Kde to se tady vzal? Škoda, že mám tak dobrý meč, mohl jsem ho šoupnout do lávy. Ještě se podívám sem. Tady taky nebude nějaká nadílka.
akorát. Když takhle rozsvítím. Co je tohle za moresy? Hlína v lávě. Já to tady zaleju. Asi nic nebude. Kdyby tady bylo aspoň železo. Ale jsem někam prolez, tamhle železo. Proč jsou tyhle chodby takhle na jednu kostku nad tou lávou? Proč to není aspoň na dvě, abych tady mohl vesele bez kopání chodit. Až už se slyším toho chroustala. Endermana. Ne, nespadlo mi to, ale mohlo. Takhle to hned vycucnu. Aha, tam už to není. No, i kdyby jedno železo spadlo do lávy, jak se nic neděje. To nejsou diamanty. U nich by to bylo horší. No, takže tady už nic není. Takže já se vydám. Ještě sem se můžu podívat. No, musím to tady zalejt. A občíhnout to. Je železo na stropě, já ho vidím. A hned si ho vemu. Doufám, že tam na mě nevybafne nějaká láva nebo... Nebo ten zombík, co tady furt řve. Radši to tady vyleju, nebo pak zjistím, že tam bylo 150 diamantů. Tohle. Zase ta hlína. Takový tunel. No hele, tam se můžu napojit a pokračovat dál. A ne. A zase vede kousek za roh. Šou. No, kousek za rohem nic. A hele, tohle je horší. No, náhodou mě tady někdo skopne. Radši to udělám takhle, tak. A železo. Tohle vypadá zatím jako ještě větší, opuštěný důl, než jsem předtím prolízal ten obří, ve kterým jsem zabloudil totálně. A řekl bych, že tady to nebude jiný. On slintá? Creeper slintá normálně, má penu u huby. No tak. A nemám chráněnou hlavu. No. Asi si budu muset kejchnout. Ne, už mě to přešlo. Ne, nepadat. Hned to vycucnu. Jo. No. S ním poslední jídlo.
nebudu scházet z cesty, půjdu hezky. Jo, já jsem chtěl se podívat ještě tamhle, sakra, takže já musím sejít z cesty. Třeba tam budou diamanty.